kdo chce jít na rekord, prosím vás, 19 jítrníček, Franta Šťastný. Ještě jednou, prosím vás, připomínám, když budete dojídat, 3, 2, 1, chill, 1. Ale já si myslím, že zatím velice vyrovnaná je žena mezi muži. Je to 5, 4, 3, 2, 1, stop, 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 stop. Odložte své zbytky. Velice výborné, ale málo času. Ještě bych si zeptě dal. My děkujeme našim soutěžícím, že opravdu to... Jaroslav Němec, Bystré u Poličky, z Vysočiny. 14 jítrnic. Takže moc a moc gratulujem. Najviec bacilu zničí gořalka. To je jasné. A najviec informací je v Jalovcu. Jalovec vychází každé úterý.